A starty. Cena startnego mata český ráj, dva kategorie na 2200 metrů byla odstartována a do čela okamžitě míří Jumbo Dark Horse a domíří Kalouka se ani nesnaží příliš držet a rázem odskakuje z obal přidelky. Na druhé pozici začíná slovenská Murín, drží se jí Celest a následuje dvojice z Ondovské stáje. Timekeeper a Kačučínius na poslední pozici aktuální Charles Papier. Jumbo Dark Horse rozjel pořádně, pole se okamžitě roztrhalo do nějakých deseti délek. Koně teď pokroje v cílové rovině a na špici barvy Sajdar, Jumbo Dark Horse a Jiří Chalouka se teď už pokusil trošku přibrzdit a ta prostřední pasáž do skvěcení bude pomalejší. Na druhé pozici zhruba dvě dáky zpět nás vyhůří s Jiří Palíkem, Celest na nižší své dráhy třetí. Dále je to Timekeeper a Kačučínius na poslední pozici stále Charles Papier. Takto malé šestičlené pole najíždí do oblouku před protilou rovinou a Jiří Chalouka už dupl na brzdu a nechal soupeře k sobě přijít, takže na vnější straně se vyváží na druhé místo Timekeeper, který dokázal tady v Lisarabemi dát loni touto dobou. Na třetím místě Murín, následuje Tačovčínes, Celest odpadla na předposlední místo, za ní už je pouze Charles Quatrier. Takto koně vybíhají na protilou rovinu a v čele stále Duke of Dark Horse, ale už na něj výrazně tlačí Timekeeper. Na třetí místo se posouvá Tačovčínes, takže derby vítězové teď 2-3. Murín odpadá na páté místo, dostává se před ní Celest, na poslední místě stále Charles Quatrier, ale ztrácí minimum a na konci protilé roviny máme kompaktní balík šesti koní, kteří si to rozdají nejen o dotaci, ale také o speciální sponzorský bonus. Ke konci protilé roviny Duke of Dark Horse o délku před dvojicí derby vítězů Tačovčínes a Timekeeper, čtvrtá Murín vedle ní Celest a na šesté pozici stále Charles Quatrier. Mezi prvním a posledním koní tohoto rozkroku jsou necelé tři délky, je to velmi zuštěné, Duke of Dark Horse stále první a teď už se dostává před něj zřejmě Tačovčínes na vyřízné dráhy a také akce Charles Quatrier, největší akce Charles Quatrier, oběhl pole a na nižšísté dráhy se dostal dopředu a také Celest. Na začátku cílové roviny je vyrovnaná situace. Duke of Dark Horse bariéry, ale točí Celest. Tři řeky Hadžovu záka vedení Charles Quatrier. Dva outsidery, volího vítězství. Zmenší Charles Quatrier, naopak podle barie Celest. Celest toho Charles Quatrier, ale Charles Quatrier akceleruje. Charles Quatrier, tisíce Celest. Charles Quatrier, Charles Quatrier vítězí. Charles Quatrier první. Na první místě Celest. Třetí to bývá Tačovčí věc. Na čtvrté místě Hulí. Na tabuli ještě Timekeeper a poslední probíhal cílem Duke of Dark Horse.